Moji milí bratři a sestry, já věřím, že jsme se všichni hrozně těšili na ten čas, kdy budeme zase spolu. No a ono je to tady. A já věřím, že nám to vydrží nejenom jednu sobotu, druhou nebo já nevím tři, ale že to bude rozhodně delší čas. Nejraději bychom řekli natrvalo. Když jsem tady byl před rokem, tak jsem řekl, že příště budeme pokračovat ve studiu jedné knihy. A to byla kniha Rut. Je to maličká kniha ve Starém zákoně, má pár kapitol, čtyři asi. A nikdo z nás, protože já jsem byl naplánovaný nějak na, tuším, září nebo tak nějak, nikdo z nás jaksi nepředpokládal, že to bude skoro rok. A já chci splnit ten slib a chceme pokračovat ve studiu této knihy. Kniha Rut. Ta kniha se v podstatě rozpadá tematicky na dvě takové základní části. První kapitola nám hovoří o návratu. Určitě jste už to všechno zapomněli, ale to nevadí, já jenom heslovitě připomenu, že v té první kapitole je 12krát použito slovo návrat. 6krát do Izraele a 6krát do Moábu. Jenom jeden ten směr je správný. My víme, že tady se popisuje o nějaké ženě, jmenovala se Noemi. Noemi, protože v Betlémě, kde bydleli, byl hlad, tak oni odešli do Moábu, kde byl dostatek. Možná oni si to mysleli. Ale v každém případě ona odchází do země svých snů. A my víme, jak to dopadlo, protože ta země, ta vysněná země se stává zemí neštěstí. Ona tam ztratila svého manžela, své dva syny a tak se vrací se svojí snachou, s tou Rut, zpět do Izraele. Jako vdova nemá nárok na nic, nezůstalo jí vůbec nic. Na nic nemá právo a tak odchází a vrací se úplně s prázdnou. Je odkázaná jenom na milosrdenství těch svých blížních, nějaké té své rodiny. Tedy první část knihy Rut nám hovoří o návratu. Ta druhá, ta má klíčové slovo a to je milosrdenství. V různých obměnách, v různých podobách. Na scéně se totiž objevuje další člověk, Boaz nebo Boaz, chcete-li. A ona ví, že jenom dva lidé mohou změnit ten její úděl. Ale to nebylo tak snadné. Oni museli být hnuti tím milosrdenstvím a udělat to, co takový člověk, co bylo jeho povinností. Takový člověk měl na sebe vzít úlohu toho zastánce, nebo také jiným slovem přímluvce. Dnes tedy budeme hovořit o tom, jak jedná ten pravý zastánce, pravý přímluvce. Začneme novým zákonem a otevřeme si první epištolu Janovu, druhou kapitolu, první verš. První epištola Jana, druhá kapitola, hned ten první známý verš, 1. Janova, 2. kapitola. Toto vám píší, děti moje, abyste nehřešili. Avšak zřeší-li kdo, máme u Otce přímluvce Ježíše spravedlivého. Jak tedy jedná ten pravý zastánce? Podívejme se už teď do knihy Rut, protože budeme tam některé ty zmínky studovat
A vy znáte ten příběh, čili není třeba ho číst celý. Hned v té druhé kapitole začnu číst od prvního verše. Už teď jsme zase v knize Rut, druhá kapitola od prvního verše. Noemi měla příbuzného z manželovy strany, významného muže z Elimelechovy čeledi. Jmenoval se Boaz. Moabská Rut řekla Noemi: ráda bych šla na pole sbírat klasy za někým, u koho dojdu přízně. Noemi odpověděla: jdi, má dcero. Šla tedy, přišla na pole a sbírala za ženci klasy. Shodou okolností patřil ten díl pole Boazovi z Elimelechovy čeledi. Tady se vypráví, že když ženy přišly, prosím vás, náhodou přišly v době běžní, náhodou neměly co jíst, náhodou, no já vím. Tady se říká, že náhodou šla na to pole, shodou nějakých náhod a okolností, a to pole patřilo právě tomu Boazovi. Tady se říká, že ten Boaz byl příbuzný, měl významné postavení. Jenom pro zajímavost, to jméno Boaz znamená v něm je síla. Byl to potomek, syn Ráb, a patřil zřejmě do té bohatší vrstvy. Protože patřil do rodiny, byl příbuzným, jemu na něho jaksi vztahovala se ta povinnost zastat se těch vdov. A tady jsme u toho, co to, jaká je povinnost nebo co musí splňovat za kritéria právě ten přímluvce. Jenom pro zajímavost, přímluvce, zastánce se hebrejsky řekne Goel. Goel. Jaké jsou kritéria tohoto človíčka, tohoto, kdo chtěl být zastáncem, nebo třeba moc ani nechtěl. Povinností bylo v prvé řadě pomoci svým příbuzným, čili musel být příbuzný. Musel jim pomáhat v nouzi. Musel vykoupit bratra, to byla jakási povinnost, který se dostal do vězení, nebo pro dluhy třeba, nebo do otroctví. Musel vykoupit zpět ten rodinný majetek. Musel pomstit křivdy, třeba vraždu a podobně. A také se musel oženit se vdovou po zesnulém bratrovi. Prosím vás, já jsem schválně pořád říkal musel, protože to bylo jakýsi zákon. Ano, když to tak řekneme. My se k tomu dostaneme později. Všimněte si, že ty ženy neplánují u něho v prvořadě hledat pomoc. Proto jsem řekl, jakoby náhodou ta Rut jde na to jeho pole. Co tam dělá? Sbírá klasy, paběrkuje, jednoduše řečeno. Jinými slovy, to, co zůstalo, tak ona teď sbírá. To je zajímavé, co se může změnit za velice krátkou dobu v životě člověka. Ona je zřejmě bohatší, opouští všechno, jde do Moábu, tam ztrácí všechno a během chvilky, během pár roku, nebo já nevím, jak dlouho to trvalo, je s ní vdova chudá, která nemá na nic právo. A tak zůstávají jenom ty zbytky. Přátelé, nepřipomíná nám to jeden příběh z Nového zákona, jedno podobenství? A známe ho taky všichni dobře, o tom marnotratném synu, který odchází bohatý, no a my víme, jak dopadl. Rut
říká, já půjdu za někým, u koho najdu přízeň, dojdu přízně. To slovíčko přízeň je také přeloženo slovem milosrdenství. Zřejmě, to nebylo samozřejmě, že mohla sbírat na kdekoliv. No, abychom byli přesní, to právo paběrkovat bylo zaručeno zákonem. A teď přichází to ale. Ale zřejmě tam docházelo k častým incidentům. Ona spoléhá jenom na milosrdenství. My víme, že to slovíčko milosrdenství se překládá slovem také přízeň nebo soucit a podobně. Je to něco, na co není právo, co je jakási nezasloužená přízeň. Jenom kratičce. Odsouzený si požádá o milost. On si to nezaslouží. On nemůže říct, odvolávám se na paragraf ten a ten a musím dostat přízeň, milost. Na to není právo. On to může a nemusí dostat. Také to milosrdenství nebo tu milost nemohu dostat automaticky. Musím požádat, musím jít za někým, kdo mi to může dát. Když se na ten text díváme, tak zjistíme, no, bych řekl, že to je stejné. Tam na poli v Moabu, tady skončila kde? Zase na poli. Prosím vás, jaký je mezi tím rozdíl? Řeknu to jinak. Mnozí říkají, přátelé, je jedno, do které církve patřím. Všude to je stejné. A je jedno, jestli patřím do toho, nebo nechodím nikam. Je to naprosto stejné, protože všude jsou nějaké problémy, všude je trápení, všude je bolest a všude jsou ztráty. Ono, z tohoto pohledu ti lidé mají pravdu. A zase je to velké ale. Ona se tam setkává s tím Bozem, to je 8. verš v té 2. kapitole, jenom pro zajímavost, a on jí říká, nechoď na jiné pole. Nikde to nebudeš mít takové, jak tady. Nikde nenajdeš tu přízeň, nebo nikde nenajdeš to milosrdenství, ten soucit. Přátelé, na první pohled to je úplně jedno. Z pole na pole. Ale čím se ta pole lišila? Právě tím milosrdenstvím. A to bylo to klíčové, to podstatné. Ona se s ním setkává a on jí říká, přidrž se mých děveček. Já milosrdenství dosáhnu jenom tím, že se budu držet. No, my to používáme taky. Dostal se do party a držel se špatných kamarádů. A tak ta Rut se přidržela těch jeho děveček. Co tam našla? Našla tam potravu a vodu. No a to třetí, to bylo to společenství. On jí totiž říká, když budeš mít žízeň, běž tam a tam dostaneš tu vodu. Když budeš mít hlad, tak dostaneš jídlo. Na poli, na kterém ona byla, mohla dostat toto všechno jenom u těch ženců. Nebylo to všude automaticky, tam nevyvěral pramen. Jestliže budeš se držet těch ženců, tak toto všechno dostaneš. Jenom zase jaksi do závorky, aby nám to zaklapovalo. Prosím vás, to slovíčko držet se někoho, to je velice silné slovo z Nového zákona. Ježíš to říká, následuj mě. Jinými slovy, drž se mě.
Ježíš také říká, já jsem chléb, já jsem voda. Ježíš naplňuje ty základní potřeby. Potřeby k tomu duchovnímu životu. On je chléb a on je voda. Když se jeho budeme držet, pak obdržíme to milosrdenství. Budeme mít to, co my potřebujeme. Ta Rud je velmi překvapená a ptá se ho. Prosím tě, jaký máš důvod, že se mě ujímáš? Že se o mě staráš, že mi prokazuješ to milosrdenství, že jsi tak milosrdný. Je jenom zajímavé, že ten 11. verš dává jakousi trošku odpověď. Bozi tam říká, protože jsi opustila tu svoji rodinu. Nezapomeňme, to byla pořád Moabka, pohanka. Protože jsi to opustila, tak proto já ti dávám milosrdenství, já ti projevuji to milosrdenství. Milosrdenství dosáhneme jenom tenkrát, když něco opustíme. Když opustíme to, čeho jsme se doteďka drželi. Chceme-li se držet Ježíše, musíme často mnohé věci opustit. Někdo opustí a musí opustit svoji rodinu. Někdo opouští svoji kariéru, možná někdo ji může opustit zaměstnání a podobně. Ježíš to říká, kdo miluje otce a matku více nežli mne, není mne hoden. Chceme-li se dostat k Ježíši, musíme často mnohé věci opustit. Ona opouští a přidrží se těch ženců a tam dostává pozvání k jídlu. To je 14. verš té druhé kapitole. Když byl čas k jídlu, oni řekli, nebo on jí řekl, pojez s námi chleba. Jídlo na východě má úplně jiný význam než tady my. To není jenom to, že se nasytím a že mi je dobře, že se, jak si mám třeba nějaké to společenství a podobně. Ale jídlo na východě mělo hluboký i takový sociální a možná i duchovní význam. Jíst spolu, to byl závazek. Když dva lidé spolu jedli, oni se zavazovali, že budou držet jeden při druhém. Že budou se si pomáhat, že se budou ochraňovat, že si odpustí, že se smíří. A já nevím, co všechno. To bylo zahrnuté v tom aktu jíst spolu. Když tedy Boz jí zve, tak říká, já tě budu ochraňovat, já se budu o tebe starat, já ti budu pomáhat. Vlastně při jídle se uzavírala smlouva. Vše, co je moje, to je také v tu chvíli tvoje. Rud tímto aktem je přijata do společenství Izraele. Je to závazek pomoci, zastání, ochrany. Kdy my něco podobného prožíváme v Novém zákoně nebo v našem sboru? Kdy? U večeře Páně. Večeře Páně, to není jenom jakýsi rituál, ale to je závazek. Já se zavazuji, že nikdy se nepostavím proti tobě. Nebudu tě pomlouvat, nebudu ti nějak škodit. Já ti odpouštím, já se s tebou smířím a podobně. To všechno je zahrnuto v tom aktu večeře Páně. My každé čtvrtletí znovu a znovu to jaksi upgradeujeme, promiňte mi to, jak si řeknu to moderněji, znovu to musíme si připomínat, znovu procházíme tím procesem.
Kdo tedy nejde úmyslně k večeři páně, ten se vylučuje z toho společenství. Ze společenství ochrany, smíření a jakéhosi toho přijetí. Je zajímavé zase jakási paralela mezi novým zákonem. Odkud je ten Goel, ten zastánce, ten Boaz? Tam je napsáno z Betléma. Co nám říká prorok Micheáš? Ale ty Betléme efratsky, z tebe mi vyjde ten, který má být, a známe to, ten panovníkem v Izraeli. Zastánce musí být příbuzný. Proto Ježíš přichází na naši zem. Proto se stává člověkem, jedním z nás. Proto, aby nás jaksi chápal, aby nám rozuměl v tom našem postavení. Čili první požadavek na zastánce, na Goele, musí být příbuzný. Druhý paragraf nebo požadavek. Goel je ten, kdo na to má. Tam je napsáno, že ten Boaz měl významné postavení. On měl na to, aby se stal tím zastáncem. Já jsem řekl, že to jméno znamená, v něm je síla. I náš spasitel měl významné postavení. To byl kníže vojsk Hospodinových, jak je o něm řečeno, stvořitel, Bůh. Jedině on se mohl stát tím naším zastáncem. On na to má. Rut je pozvána ke společenství stolu. Přátelé, za co? Kolik pro toho Boaze ona nazbírala? Jaký přínos, jaké výhody měl z toho, že tam byla nějaká Rut? Jaké? Žádné. On z toho vůbec nic neměl. Ona pro něho nepracovala. Ona pracovala pro sebe a pro svoji tchýni. Boaz jí dává najíst pro nic. Za nic. No a to je kritérium lásky. Pro nic, za nic. Někteří lidé říkají, víte, s tím Pánem Bohem to je složité. Pán Bůh něco pořád chce, pořád nám něco zakazuje, pořád nám něco přikazuje, no nesmíš a to musíš odevzdat a já nevím. Ale Pán Bůh to potřebuje, Pán Bůh z toho něco má. Pán Bůh nepotřebuje nic od nás, on nepotřebuje ani nás. Ale to, co on chce, nebo to, co on dělá, je k našemu dobru. Pán Bůh nám dává všechno. On z toho opravdu nic nemá. Dokonce Boaz jde tak daleko, že ten 16. verš té druhé kapitole říká, upouštějte schválně ty klásky. Nevím, jestli jste si všimli, kolik ona nazbírala za ten den. 36 litrů za den. 36 litrů. Já nevím, možná vy starší jste to taky zažili. U nás, když byli žně, tak potom nás maminka vyhnala na pole, protože to víte, s dětskama se musí tak různě, aby si zvykli, že? Tak vyhnala nás sbírat klasy, tedy paběrkovat. Přátelé, to nebylo tak jednoduché, protože těch klasů tam až tak moc nebylo. A maminka kontrolovala, jak to, že máš tak málo. No, to znáte rodiče, že to se musí. To patří k té výchově. 36 litrů za den, tak zaprvé musela hodně pracovat, musela tedy být pilná. A to druhé, to je to milosrdenství. Je to důkaz velké její píle, čili na druhé straně toho milosrdenství. Malý příklad. Izraelci jdou do zaslíbené země a na poušti padá manna. Víte, kolik oni měli za den nazbírat, kolik jaksi byl ten příděl na jednu osobu? 3,6 litru manny. 3,6. Kolik ona nazbírala? 36.
10x tolik. Kolik toho získáme, když jdeme za Ježíšem? Nic. Tedy skoro. Jednou ten Petr jde za Ježíšem a říká, prosím tě, a co z toho máme? My jsme opustili lautr všechno. Rodiny, pole, domy, vynosné zaměstnání. Co z toho budeme mít? A co mu říká pán Ježíš? Ježíš neříká 10x, ale 100x víc plus věčný život. Požehnání Hospodinovo zbohacuje. Zastánce musí na to mít. Když se díváme pak do té knihy dál, tak ten boss na to skutečně měl, protože 4. kapitola říká, když proběhl ten proces toho převodu, jak se říká, majetku, tak on koupil všechno. Všechno, pole, já nevím, dům, nebo co tam všechno měla, on na to měl, aby to koupil. Ten náš spasitel si to mohl dovolit, on na to měl. On, promiňte, nás mohl koupit. My jsme koupeni ne stříbrem, ne zlatem, ale krví pána Ježíše. Za nás byla přinesena nesmírná cena Ježíšovy krve. Ten Ježíš na to měl. Takže máme 2 kritéria. To první jsme si říkali, že musel být příbuzný. Druhé, musel na to mít. To třetí, ten zastánce je ochoten riskovat, nebo také řeknu jinak, obětovat sám sebe. Bo se rozhodl, že těm ženám pomůže. Jediná možnost byl takzvaný levirátní sňatek. Já vím, že chlapi se usmívají, říkají, to bylo dobré mít druhou ženu, že jedna by byla na to, druhá na to, třetí, já nevím kolik, že to bylo super. Přátelé, já vás upozorňuji, že to bylo obrovské riziko. Proto ten druhý človíček říká, tak to ne, do toho já nepůjdu. On má oprávněné obavy. Řeknu to v příkladu, jak, promiňte, teď budeme trochu v nějakých číslech. Představte si, že on měl, ten člověk, ten zastánce, měl hodnotu, ten jeho majetek 1 000 000. Aby to bylo jasné. Když by získal tu Rut, tak dostal 2 000 000. Super, bude mít 3 000 000. No, to se tak jenom jeví. Jenže tím pádem, když on by měl děcka, jakože třeba se narodí děcka, tak on to svoje dědictví, ten svůj 1 000 000, musel rozdělit třeba ne na 2 části, ale na 3 části. Čili jeho děcka by nedostali 500 000, ale jenom nějakých 300 000. No, a to už není tak úplně, ale tam bylo ještě další riziko. Tam platilo to, že když si vzal tu ženu v tom levirátním sňatku, vyženil jakýsi ty 2 000 000, tak se ty 2 000 000, které vyženil, připadly jenom jejím dětem. Ty jeho děti z toho neměly vůbec nic. Čili on ty děti okradl v vozovkách o nějakých 200 000 a to dítě, které se narodilo v tom novém svazku, dostalo 2 300 000. No a tady už to trošku přestává být legrace. Představte si, že on schudl, zbankrotoval, tak musel vyplatit ty 2 000 000 tomu příchozímu nebo té ženě, tomu těch jejich dětem a na úkor svých dětí. Jeho děti nedostali vůbec nic a ten, kterého jak si měl s tou ženou, tak ty dostali všechno.
Proto do toho se nikdo nehrnul, protože to bylo obrovské riziko. Jak ten Pán Bůh asi nás měl rád, když neodpustil ani svému synu. Rozhodl se jej obětovat za nás. Jak se to řeknu jinak, zničit pro nás. A tam bylo ještě další riziko. Co když ta Rut nebude mít děti? Proč neměla v tom prvním manželství? A vůbec, když ona je pohanka, je tedy zlořečená, nemá děti, to je druhé zlořečenství. Já si ji přivedu domů a budu mít také zlořečený dům. Nemít děti bylo takto, jak si chápáno, jako určitý projev boží nelibosti. Kdyby on si vzal Izraelitku a žena neměla děti, mohl si vzít druhou, ale tak, co bude potom? V tom případě ta Rut, to bylo obrovské riziko. A ten Boz je ochoten obětovat to své štěstí. Obětovat všechno, aby té Rut pomohl. I ten Ježíš udělal to též. Ten Pán Ježíš po pádu Adama a Evy si mohl říct, joholt, to jste si vybrali, to máte, říkal jsem vám to jasně. Nedá se nic dělat, musíte zemřít, podívejte se, co budem z toho dělat vědu, já si tady stvořím dalších, já nevím kolik lidí. Proč to Pán Bůh neudělal, přátelé? Proč šel do toho, riskoval všechno, obětoval sám sebe? To je projev milosrdenství. Milosrdenství to je jakási vůle, snaha obětovat, ochota obětovat sám sebe. Ochota to podniknout, to riziko, to bylo velmi vysoce ceněno i v tom starém zákoně. Celý ten případ se musí projednávat veřejně v městské bráně. Nebylo nic tajného. Všechny kupní záležitosti, smlouvy, soudy, všechno se projednávalo veřejně. Případ Rut, to je veřejná záležitost. Ona je přijímána do svazku Izraele, tedy veřejně. Vzpomeňte si na Daniela 7. kapitolu, kde se popisuje scéna soudu. Je tam kromě otce i Pán Ježíš a jsou tam všichni andělé. A jedná se, jak si, to je samozřejmě obraz, o tom, zda nás přijmout, já to řeknu osobně, zda tebe, mě přijmout do svazku té boží rodiny. Budeme nebo nebudeme v tom božím království? O tom nerozhoduje jenom Pán Bůh, že by tak řekl, tak ty se mi líbíš. Ne. Pán Bůh to dělá veřejně, aby nás mohl přičlenit do té nebeské rodiny. Aby si nikdo nemyslel, že někomu se nadržuje. Právě tady je potřebný ten náš zastánce. Zastánce je ochoten riskovat, obětovat sám sebe. Už jsem naznačil, že ve starém zákoně ta ochota přinést oběť, vzít si tu vdovu, byla velmi vysoce ceněna. Člověk, který to odmítl udělat, byl v obecném pohrdání od všech. Veřejně se to dělalo vyzutím střevíce a plivnutím do tváře. Když někdo to odmítl, a my to tam máme popsáno, tak takový člověk vyzul střevíc a plivlo se mu do tváře. A jeho dům pak nesl hanlivý výraz dům vyzutého, protože jaksi odmítl projevit to milosrdenství. Je zajímavé, že v našem příběhu ten člověk nemá ani jméno. Nestojí za to, aby byl tam jmenován.
On nesplnil úkol toho zastánce. Proto je to veřejné pohrdání. A tady je velikost Pána Ježíše naproti tomu. On se nestyděl za nás. On přinesl velikou oběť. Proto to jeho jméno je nad každé jméno. Každý celou věčnost budeme s úctou vyslovovat to jméno Pána Ježíše. Petr říká, není jiného jména pod nebem daného lidem, jenom ten náš zastánce. Ta neochota se obětovat za druhého, přinést tu oběť, je v Božích očích velice odsuzováno. Nebýt soucitný vůči tomu druhému je důvodem věčného zatracení. Vzpomeňme zase milosrdného Samařana, jak na něho pohlíží Ježíš. Jakub říká, že náboženství čisté je navštěvovat nebo zastávat se vdov a sirot, mít s nimi soucit. Goel, tedy zastánce, musel být člověk, který byl příbuzný, který na to měl a musel být ochoten přinést oběť. To čtvrté, musel být ochoten životně se spojit se vdovou. Ve starém zákoně vdovy měly velice těžké postavení, protože neexistoval žádný sociální systém. Ženy, takové ženy po zemřelém manželovi nebo nějakém tom třeba synovi, nezískali nic, nic nedostali. Ten majetek propadl ve prospěch tomu buď nejstaršímu synovi nebo těm příbuzným. Proto často museli ty ženy se vracet do domu svého otce. Takové ženy nosily zvláštní roucha, odkládali ozdoby, nepomazovali se těmi vonnými oleji a podobně. Tím, že nic nedědili, byli odkázány jenom na soucit, na milosrdenství těch příbuzných. Zákon přímo ukládal povinnost se o takovéto lidi starat. Vztah k těm vdovám byl často ukazatelem duchovního stavu Izraele. V dobách odpadnutí Bůh často hrozí soudy, když říká, protože se nestaráte, nezajímáte o vdovy a siroty, protože oni jsou mimo zákon, tak na vás dopadnou ty soudy. Pán Bůh sám se prohlašuje za otce vdov a sirot, dokonce za ženicha, za manžela. Rut a Noemi nemají vůbec nic. Nemají na nic právo, nemohou nic si zařídit, nemohou nic zdědit. Jsou naprosto mimo to společenství. Proto tak strašně potřebují toho zastánce. My lidé, tím, že jsme odešli od Pána Boha, jsme se stali takovou vdovou. Bezprizorní, bez práva, bez štěstí, odsouzení jenom na zahynutí. Jedině Goel mohl změnit to naše postavení. Jako lidé jsme ztratili hned po pádu, a vzpomeňte, světlý šat. Z toho se stával ten vzdovský, se stávající z fíkového listí. Ztrácíme zahradu, dědictví, ztrácíme nakonec celou zemi a zbývá naše jediná naděje. Najde se zastánce. A my dneska musíme říct, našel se. Jenom jeden splňoval všechna ta kritéria, ty podmínky. Ježíš je nejstarším synem, tedy přesně prvorozeným. Ježíš nese titul prvorozený. Jako prvorozený, jako nejstarší má právo dědit. On podstupuje tak obrovské riziko. Budu číst jenom závěr
té kapitole, té knihy ve 4. kapitole, jak hodnotí celou tu situaci ty ženy. Když se Rut narodí chlapec, tak co oni říkají, 14. a 15. verš. Tady se říká toto. Tu řekli ženy Noemi, požehnán buď Hospodin, který tě ode dneška nenechává bez zastánce. Jeho jméno se bude ozývat v Izraeli. On tě bude udržovat při životě, bude se o tebe starat. Bude o tebe ve stáří pečovat, že jej porodila tvá snacha, která tě tolik miluje. Ta je pro tebe lepší než 7 syn. Řekl jsem, že taková žena neměla na nic právo. Nemůže nic dostat, jenom čeká na milosrdenství. Milosrdenství všechno může vrátit zpět. My také nemáme na nic právo. Nemáme právo na věčný život. Nemáme právo na štěstí. Nemáme právo na jakési dobré zacházení. My nemáme na nic právo. Nás nic nemůže zachránit, žádné jakési snahy, žádné dobré skutky, jenom to Boží milosrdenství. Vdova byla odkázána jenom na zastánce. Proto Pavel říká, spasení je Boží dar. Je to projev Boží přízně. Sám Bůh se stává zastáncem. On je tím ženichem. On se chce doživotně spojit se vdovou. A začínají vytvářet jedno tělo. Už to není vdova, už to je manželka. Ona může odložit ten vdovský šat. Ona může nosit a dostává ten bílý šat. Může nosit ozdoby, tedy ty povahové vlastnosti, může se pomazovat olejem, jak říká David, pomazuješ mne olejem. Jedině jak dosáhnout té změny, najít toho zastánce. Sami nemůžeme nic. Proto Jan říká, a už se vracím k tomu základnímu verši, my máme takového přímluvce, takového zastánce, takového spasitele. Bez něho nejsme nic, propadáme soudu. My jsme na něm úplně závislí. Všechno s ním, bez něho není nic. A chci končit jenom otázkami. Vezmeme si takového zastánce. To je v naší moci. My můžeme odmítnout. Ježíš chce. Jenom s Ježíšem nás čeká ta lepší budoucnost. S ním nás čeká ráj, život i nádherné společenství. Amen.